Já vás moc vítám u dnešního vlogu. Já sedím v autě a jedu pro ségru a jedeme spolu na wellness víkend. Nebo víkend ne, pardon, jenom přes jednu noc, 24 hodin. Jsem z toho úplně nadšená a abych se přiznala, je to poprvé, co vlastně budu trávit noc bez dcery. Je to trošku zvláštní pocit a myslím, že se mi bude stýskat mnohem víc než jí, jo. Ona je doma s taťkou a myslím, že to užijou, už si to plánujou prostě všechno a já tam taková, jakože mě se bude asi trochu stýskat, takže jsem z toho taková trošku jako špatná, ale ne moc, protože se hrozně těším. My jsme takhle se ségrou jezdili vlastně na wellness víkendy, a tomu říkám vlastně wellness víkend, jezdili jsme už od roku, a já nechci úplně kecat, 2010, a byli jsme, nevím, šestkrát možná, no pak covid taky, já jsem měla děti možná míň, no ale šestkrát možná, no prostě docela dost. A vždycky jsme prostě takhle jeli ve dvou, někdy jsme jeli s kamarádkama, to jsem měla rozlučku se Svobodou, to byla výjimka, že jsme jeli ve čtyřech. No a takže teď zase teda po hrozně dlouhý době jsme se rozhodli, že pojedeme. Takže já jdu pro ségru, mám zbaleno, ještě pojedeme do Primarku, to vám udělám haul potom. A mám připravený speciální playlisty pro ségru. Stáhla jsem jedno album, to byla překvapená. Iveta Bartošová a Petr Sepeši, Knoflíky lásky. Starší ročníky možná budou znát. Ne, že by se mi to nějak extra líbilo, tahle hudba. Ale my jsme to měli doma na LPčku, na gramofonový desce, když jsme byli děti. A měli jsme to v pokojíčku a poslouchali jsme to. A já si to pamatuju. Mě bylo kolik? 5-6 let, jako jo. A my jsme to furt poslouchali do kolečka. A já jsem se to teď teda stáhla. Koupila teda, abych jako na iTunes, abych jako tady nepropagovala nějak. Abych nepropagovala nějaký stahování na černo, koupila jsem to. A pustila jsem si to a úplně mi to vrátilo do dětství. Já jsem zvědavá, co to řekne ségra. Tak to je spíš taková sranda. A pak jsem koupila Jesus Christ Superstar, tu českou verzi muzikálu. A protože to obě dvě se ségrou taky máme rádi, taky nám to připomíná dětství. A já se teda přiznám, já jako nějak extra nemusím, jako český interpretace čehokoliv, jakože filmů, knížek, muzikálů. Já jako když můžu, tak si to radši přečtu v originále, nebo pustím si to v originále, ať už je to teda no, spíš jako v angličtině, v němčině už teď asi moc ne, to už asi bych se musela znovu natrénovat. Ale jako Jesus Christ Superstar je teda výjimka, protože to je podle mě prostě ikonický muzikál v tady v Čechách. Je to jeden z prvních, který myslím po revoluci prostě byl, přišel jsem. A Drákula byl taky, ale ten se mi teda moc nelíbil, jako Drákula mě teda nechytl, ale Jesus Christ Superstar, jo, na to jsem viděla teda i byla jsem na něm samozřejmě se podívat. A měli jsme doma na kazetě, tenkrát jsme to měli, celý ten muzikál, poslouchali jsme to ze ségrou pořád do kolečka. A no, jako Kamil Střihavka, Daniel Barta, já myslím, že není o čem mluvit, jako ty jsou teda úplně neskutečný. Já prostě Bartu úplně miluju, ten je podle mě úplně skvělej, takže to jsem taky stáhla, takže to si budeme poslouchat v autě, to bude překvapení pro ségru, trošku to známe obě dvě slova, myslím, že i ty knoflíky lásky, ty slova budeme ještě znát všechny, protože to se prostě vám vryje do paměti některé ty věci. Takže tak já jdu za ní, doufám, že už má zbaleno a že je připravená a vyjedeme. Tak ani napadlo, že jsem vám zapomněla říct, kam vlastně jedeme, takže my jedeme na Lipno do hotelu Resort Relax, myslím, že se to jmenuje Resort Relax Hotel, nevím, to vám pak řeknu, až tam budeme. Já jsem teď u ségry, čekám, až se tady obuje a už jsme teda to zbalený, ještě musíme předat Šáňo ze ségřiného auta do mýho, to nejdůležitější, i když já si myslím, že možná půjdem někam večer asi jako to si sednout, no tak uvidíme. A jdeme teda do toho Primarku ještě a pak teda vyrazíme. Jsem zvědavá, co by se kde říkat na tu hrubu, co jsem vymyslela. Tak jo, tak jedeme, jsi připravená. Segra. Frčíme. Tak my jsme akorát dokoupili v Primarku, každá máme takovýhle velký tašky. Segra má větší tašku, ale je větší nákup, podle mě. A teď jsme teda, šli jsme do Starbucksu, protože jsme měli obě dvě velký hlad, tak jsme se to jedali. Nějaký jídlo. Tentokrát jsme teda nedostali kafe zdarma, jak minulé, když se úplně klepe ruka, jak to troška je těžká. Tak tentokrát jsme nedostali kafe zdarma, no. Tak musíme být trochu potichu, tady všichni takový jsou tichý a čtou si a pracujou, takže taky tam potichu.
Tak my jsme dokafovali, ono už je 1 hodina, jo, to pěkně uteklo. A jedeme teda do hotelu, oni tam mají teda check-in až ve 4, ale myslím si, že nás pustí dřív, že by se mohli ještě na nějaký to wellness, třeba i kdyby než se ubytujeme. Tak uvidíme, no, jaký to bude. Už se těším, teď jsem pustila jsem se k hře tu Ivetku Bartošovou. Tak to se smála a fakt si ty pamatovala ty texty. A teď teda jdeme na ten druhý album, to bude další překvapení pro ní. Koupila jsem se k hře to v Primarku mikinu k narozeninám. To vám pak ukážu, nebo vlastně ten hol vyjde asi později po tomhle vlogu až, takže nezapomeňte odebírat kanál, abyste o to nepřišli, protože ten hol budu vydávat potom. Chtěla jako říct. Ivetka nám tady hraje, jenom jsem chtěla říct, že jsem teď to zadala do navigace a že to jsou 3 hodiny cesty. Přesně tak, jako, je to fakt daleko, takže musíme vyjet. Líba říkala, Segra říkala, že musím vyjet rychle teda, nebo co? Ale počkej, musíme vyjet rychle, taky tam platí parking zaplacený. Tak jo, takže zatím se loučím a pak rovnou wellness. Zahrajem si domino, roměň vodu ve víno. Kuň, co mi hra pořadí. Láska je jenom láska, směšná někdy houpá nevadí. Dokud nás drží a zemí. Vidím na 5 metrů, vidím tak. My jsme dorazili, fakt to bylo ty 3 hodiny, jako síla teda. A teď jsme se ještě neubytovali, ale zaparkovali jsme. A teď tady vám ukážu, jak tady je nádherný ten. Teda nějaký tady stan postavený, jo, ale já vám to ukážu z druhé strany. Tady to je Lipno. Takhle všude kolem je prostě Lipno. Z druhé strany taky Lipno. Tak on je ten stan, to není vidět. A tady to je, tamhle to je ten náš hotel, tam se teď jdem ubytovat. Až se krát dokouří, tak se půjdu ubytovat. Jsem začala dobře tady dveřma, tak já vám tady udělám, jsme už tady se ubytovali. Wow, krásný zvuk šampaňskýho se kravě začala. Udělám vám tady room tour, jo, takže tady máme hnedka, tady jsme jako přišli odsud. Tady máme, je to takový malinký pokojíček a je tu i blbý světlo, protože nemáme výhled, koukáme do stráně. Já jsem si myslela, že natočím ten hall z Primarku, ale hall natočím až doma. Takže tady nemáme výhled takový jako žádný na tu cestu, kterou jsme přijeli. Ale to nevadí. Hlavně už se tady posilňujeme ve skleničkách na čištění zubů. A to je tak, tady, že jo, ten pokoj, no a pak tady už je, pak tady teda nějaký, že jo, skříně šatní. A tady máme takhle koupelnu se sprcháčem. Je to tady jako hezký, jo, nemůžu říct nic jako špatného. Čistý hotel, hlavně, že je čistý. A těším se teda na wellness hrozně. Kontrolovali nám bezinfekčnost a prošli jsme, tak dobrý. Máme certifikáty v obě, takže jsme se mohli ubytovat. A jdeme teda do wellnessu. Jdeme do wellnessu a pak na večeři asi, no, uvidíme, jak dlouho v tom wellnessu zůstaneme. A pak asi na večeři a tam asi už zůstaneme chlastat. No, uvidíme vlastně, no. Uvidíme, jak budeme hodně unavený, tak se ho wellnessu, veď. Tak to začíná, na zdraví, čau. Tak já jsem tady konzultovala zase, kdo se vám natočit, co jsem si sobou zbalila. No, když vás to nebude bavit, tak to přeskočíte. Mám tady tašku, tady tu Victoria's Secret, kterou jsem dostala od Chýně, takže je trošku... Ona je teda hrozně praktická, nechávám si ji taky trošku nostalgii, protože Chýně nám odešla v červenci. Jakože umřela. Takže jsem to, takže si ji nechám trošku jakože i z nostalgie, ale ona je fakt praktická, já do ní dám laptop, všechno, a takže s ní cestuju, když jdu takhle prostě na chvilku, to je jedno, to jsem se rozkecala o tašce. Teď tady mám nejvíc samozřejmě, místa mi zabírá kosmetika. Mám tady prostě takovouhle taštičku, kde mám jenom jako krémy, odličovadla, parfémy, takový katáček samozřejmě a takovéhle věci. Pak tady mám další taštičku, kde mám jenom make-up. A to jsem si vzala jenom teda to nejdu. Ne, to není ona. Kde je? Ty jo. Já jsem si asi vykala make-up doma. Ne, to je tady. Aha, já jsem si ji vyndala.
takováhle. Tady je blbý světlo, tak se hrozně omlouvám, že se mi to tady tak jako bouchá nějak. Tak tam mám jenom make-up a to fakt jenom ten základ, jo. Prostě jsem ujetá trošku na make-up, který má Segra kolu, to jí dám pryč. No a tady ještě zavště, co mám nějakou tušku, kabely a takovéhle věci. Mám tady svůj blogovací session, kde si píšu nápady, to mám prostě furt sebou. A tak, aby jsme měli papír, kdyby jsme potřebovali. Čepici, myslela jsem, že bez zima, ale nevím, se tak vlastně není. A ponožky, tak to asi nemám, tady jako plavky samozřejmě, pak tady mám nějaký jako pyžamo, stativ. Jsem myslela, že budu točit ten vlog, teda vlog, jo, ale ten, ten haul. Nějaký trička, legíny, takový věci, to už jako oblečení asi tak nějakou důležitý není, vzala jsem si prostě o jedny trička navíc, protože jsem prase a všechno zamažu. Takže nic moc, co jsem balila prostě večera, večera jenom narychle a dneska ráno jsem dobalovala zbytek, pak mám tady batíšek samozřejmě. No my už jdeme na ten wellness, aby nám nezavřeli. Tak takhle, já nevím, jestli to slyšet, ale jo, jsme tady ve venkovní výřivce, vzadu je to Lipno a jsme tady sami. Kdo tu není, tak si to užíváme, je to tady horký a venku je zima, je to paráda. Když to nebude slyšet, tak vám k tomu dám titulky. Čau. Tak, my jsme se akorát vrátili z wellness, jsem úplně červená ze sauny. Byli jsme na třech těch kolech, ale úplně mám vybitý telefon, na který natáčím a vůbec mě napadlo, že vlastně tady je elektřina na kartu, že jsme měli jednu kartu nechat tady v tom slotu, protože jsem přišla a zjistila jsem, že ten telefon teda se vůbec nenabil samozřejmě, no, blbá úplně, vůbec mi to jako nedošlo. Nicméně my si teďko dáme asi chvilku pauzu, aby jsme se nevydechli, trošku se jako dali do kupy, usušili si vlasy a půjdeme na véču a možná... No uvidíme, jestli tam zůstanou nějaké jako pití, nějaký drinky, anebo jestli budeme drinkovat tady na tom, na pokoji, to se ještě domluvíme. Jinak teda, já vůbec nevím, jak vyšlo to teda video, já jsem tam se snažila něco natočit v té výřivce, to uvidíme, co to vyjde. Ale pak tý sauně, tak už jsem netočila nic, no, byly tam prostě sauny, pára, sauna, dvě sauny, pára. A já jsem, byl tam takový ten ochlazovací bazének, tak to jsem teda skočila do bazénku s tou ledovou vodou, já to mám ráda hrozně. Segra se sprchovala jenom. Loser. A cítím se úplně krásně to. Taková jako zrelaxovaná. Mě ta sauna prostě nejpotřebuju k životu. Takže tak, no, pak, když jsme tam teda šli, tak tam bylo ještě prázdno. A teď tam jako ke konci, protože teď už je kolem 7 hodiny, tam začaly chodit lidi, bylo tam docela dost lidí, tak jsme to docela i vychytali, že jsme tam fakt pili jako dobrý čas, takže teď je čas na večeři. Ještě se trošku musíme doplnit pitný režim. Myslím jako normálně, ne, a ne alkoholický. Mám něco řeknu. Indiánský obličej červený. Já teďkom vlastně jsem začala tak držet trošku dietu. Hlavně teda kvůli tomu, že teda vážím jako víc, než bych chtěla. Já jsem vždycky měla jako 64 kilo, jinak teda měřím 178 cm, abyste měli pro představu. A vždycky jsem vážila kolem 64 kilo a to mi tak jako vyhovovalo. A pak jsem nějak jako, ještě předtím, než jsem teda otěhotněla, tak jsem přibrala. Pak jsem těhotenství, pak jsem zase hrozně zhubla, jak jsem kojila, tak jsem zhubla nějakých 59. To bylo už zase jako moc. A pak jsem to zase postupně nabírala, tak teď mám kolem 70 kilo. A už se v tom jako necítím moc dobře, nebo vůbec dobře teda, necítím se v tom dobře prostě. Takže jsem trošku začala držet dietu, ale ne nic jako drastického. Počítám si kalorie, mám na to vlastně kalorické tabulky aplikaci a počítám si teda, kolik sním, kolik vydám, bo hodinky mi vlastně počítají, kolik jako ty energie vydám a snažím se prostě, jsem tam nasadila nějaký cíl, který bych chtěla jako dodržet a snažím se prostě trošku zhubnout. Držím to teda od 1. listopadu, ale ještě jsem se jako nevážila vlastně u té doby. Dneska je 12. když tady točím tohle video, takže nevím ani, jestli jsem zhubla nebo tak. Ale cítím se teda líp, protože já i teď se snažím dodržovat pitný režim víc a prostě nejím takový ty hnusy. Prostě já jsem byla schopná opravdu prostě sníst zákusek, jesenku, pak nějakou čokoládovou tyčinku ještě k tomu a jako během dne prostě jsem to do sebe ládovala, takže to už teďko jako nedělám. Ale zase se úplně jako nevyhýbám tomu sladkému,
nebo jako dám si prostě, ale prostě si dám buď míň, nebo si dám jedno denně prostě, jak mi to vychází, no a když už vidím, že tu energii mám trošku, jako že už mám víc, než bych měla mít, tak zase si třeba zacvičím. Takže jako není to nic drastického, dá se to, jako nepřijde mi to ani jako nějaká velká změna, že bych se nějak jako hrozně hlídala. Takže to jde. Teď mi napadlo, že si musím zapsat, co jsme dneska byli v tom Starbucksu. A ta aplikace je docela dobrá, jakože mi to hlídá i tuky a sacharidy a vlákninu a bílkoviny, co jako s ním a tak. Jo, tak teď musím skončit, protože mi volá dcera. Tak, my jsme se nějak zkulturnili, že můžeme jít mezi lidi. A jdeme mezi lidi. Jdeme asi dolů, tady nic není totiž v okolí podle mě, takže jdeme dolů do restaurace hotelový a dáme si prostě véču a nějak se to... Nevím, odpočineme si. Pokecáme, protože my furt máme o čem mluvit. Kdybyste to věděli, ty témata, co my tady probíráme, jo. Máš chuť sdílet nějaký téma, který jsme probírali? Chceš být radši slepá nebo hluchá? To bylo velký téma, jestli chceme být radši slepý nebo hluchý, kdybychom si mohli vybrat. Další, rasismus jsme řešili. Strach ze smrti. Strach ze smrti, prostě ano. Toho, co bude po smrti. Ale taky jsme řešili trauma z narození, že no. Divný, že si nikdo nepamatuje své narození, že asi muselo být takový trauma životní, že ten člověk to prostě vytěsní. Tak jsme to jsme trošku taky řešili, docela jsme řešili sami docela dlouho, trauma z narození. Pak tu smrt taky, no, to jsme řešili v autě zase. Ještě jsme něco řešili, dětství, výchovu, tak to je taková klasika. A jestli všichni chlapi lžou? Jestli všichni chlapi lžou? To ne, jestli všichni chlapi lžou. O konkrétní, jsme se bavili konkrétně trošku. Ale celkově o lidech, který lžou, že se nám to nelíbí? Se nám nelíbí, když lidi lžou. Protože ani ne o to, že by nám jako vadila ta lež, nebo tak, ale že... Nám, že o tom člověku máme určitý mínění a pak zjistíme, že vlastně jako je to lhář, tak jakože ztratíme ty iluze o tom člověku, ne spíš o tom, že, jako, že o tom, co by nám jako nakecal. Ale to nejsou jenom chlapy, pozor, to jsme se bavili i o ženských. Tak, takže, no a prostě plno dalších témat jsme řešili. Co, je to pravda? Je to pravda. Tak, teď jdeme na večeři řešit další zajímavá témata. Ono myslím, že s ubíhajícím večerem a s tím množstvím alkoholem, co vypijem, to bude ještě zajímavější a zajímavější. Nebo možná to bude upadat trošku. Tak jo, jo a taky o práci jsme se bavili, protože máme společnou, chodíme do stejné práce. Máme vlastně dvě společné práce. Jo, dobře. To musí. Tak jo, takže my jdeme, já to zkusím něco natočit, ale říkám, nemám vůbec to na běčku, měla jsem si sebou vzít ten... Powerbanku, to jsem zapomněla samozřejmě. Takže uvidíme, co tam všechno zvládnu natočit. Okay. Mám to prosím tě. Tohle předkrm teprv, jo? Terinka. Jaká? Musí. Taková kafe. Musí. Musí terinka. To má co dělat. Tak, jsme tady v restauraci, už jsme tady skoro, no jsou tu asi ještě tři další staly a už máme druhou flašku vína. Ale jako furt probíráme stejný hobacký témata, takže myslím, že konverzace neupadá a je pořád stejně hluboká, jako byla dneska dopoledne. Stejně intelektuální. No, tak to jsem asi tak chtěla říct, že jsem se, jo, i Segda mi řekla, že nepotřebuji hubnout, tak mě potěšila, ale cítím se trochu jinak. Tak zatím. Tak, my, kolik to máme na něj moc pozdě, 10:30. Pa brzo taky ne. Je 10:30, my teda opuštíme restauraci, tady hotelovou, ani jsme se nekoukli, jestli něco v okolí, ale asi není. Nedělej to. A Segda mi chcela, bych ji točila. Jo, tady. A jdeme teda do pokoje už a tam budeme pokračovat, aspoň, nevím jestli úplně v pití, ale budeme pokračovat rozhodně v povídání, jestli neusnem. Teď jsme zrovna řešili, jaký jsou tady služby v Čechách, protože my jsme totiž měli teď na večeři jednu servírku, která byla cizinka, ani nevím, co byla, pro ně to nebyla Němka, nevím, národnost, mluvila anglicky jenom. A ta byla na nás hrozně milá, bohužel ta Češka, co nás oslovila. Oslovovala, co nás
tady ne, kde je to světlo? Co nás obsluhovala, byla taková jako, a nebyla úplně nemilá, ale nebyla ani extra milá, jako strunej čumák. Moc se jí asi nelíbilo, že, no to je jedno, to nebudu rozebírat. A tak to byla ta cizinka, ta nám popřála jako hezký večer, ještě jsme jí říkali, jako, že poslední objednávka, jsme říkali, že jsme tady skoro jedni posledních, to vás tady se zdržuje, ona ne, vůbec, no problém. A pak jsme odcházeli a ona seděla na recepci, ještě s dvěma recepčníma. A ona good night, a tak jako zamávala a ty recepční tam seděli jak pecky, nebo to byly taky ty servírky teda, ty druhý. A vůbec jako nic, jako tak nic neřekli, tak se co nás říkáme, jako co by jim to udělalo, protože ségra pracuje na recepci v hotelu, takže ona ví, ségra je prostě milá na ty klienty. A co to tomu člověku udělá, když je prostě milý na ty klienty, jako nic. A nic vás to nestojí a prostě... No nic, tak mi to bylo takové zamyšlení cestou z baru. Takže my si jdeme teď tady do postele a ježišmarja, už mi to tady kejve. A jdeme teda kecat ještě o dalších tématech, to vám pak řeknu. Jo, ještě jsem vlastně chtěla říct, ty si klidně, ty potřebuješ něco? A že tady stojíš? Já jsem tam nechala tu nabíječku. Ty vole, my jsme tam nechali nabíječku. Okay. Dík. Vyříci teda MC. Ježišmarja, nechala jsem tam nabíječku na telefon, já jsem měla úplně vybitý telefon totiž a nemohla jsem vám točit nic, takže jsme si vzali nabíječku sebou a nechali jsme ji tam zapíchnout v restauraci, takže se kde tam teďkom pronišla. Teď mi se napíše manžel, že má spinka, takže mám radost. Myslím, že to odloučení spíš snáším hůř já než ona. Ona je v pohodě, oni se udělali s tátou dole přespávačku v obejváku, malá spí na matraci, manžel spí na kauči a koukají na televizi v noci. Mají to tam, už to asi fakt užívají spolu, takže jsem docela ráda. Jsem ráda, že aspoň za to na tu jednu noc jsme jeli, no. Jako bylo to takový trošku ve schonu. Upřímně jsme si to tady vůbec neprošli, protože jsme přijela, už za chvilku byla noc, tak jsme šli vlastně do toho wellnessu hnedka, ten jsme se chtěli užít teda. Ten byl super, no a jinak jako jsme moc toho už jako nestihli vlastně, tak tu večeři to byla taky skvělá. No, ale celou dobu kecáme, furt kecáme, furt do kolečka, nebo do kolečka ne právě, že pořád nějaký nový témata, už jsme probrali covid a řešili jsme úplně všechno, my jsme každá, ještě se ke všemu jsme každá úplně jiná, jakože fakt vůbec nejsme podobný, jakože nejen vizuálně, ale jako i povahově každá jiná, máme i jiný názory jako na plno věcí. Ale furt tak jako se respektujeme, no. Mám hezký vztah. Jsem ráda, že ji mám. Tak uvidíme, jestli ještě se teda ozvu, nebo jestli už půjdem spát. Ale asi nepůjdem, ještě asi. Máme si furt toho, co hodně co říct. Tak zatím. Já jsem teď urvala, tady jsem se snažila dostat v opileckém rauši, jsem se snažila dostat tým oříšku a urvala jsem tady ten otvírák. Teď vůbec nevím. Vám tady ukazuju takový nevhodnou záběr zrovna. Tak takhle. Nevím, jak se k těm oříškám dostat. Už jsme se dostali k olivám, ale těm oříškům. Já nevím, jestli to teď musím nějak jako probodnout. On to je jako aluminium. Wow! Já jsem se na ně dostala. Je to možná, ale vystřihnu tohle. To chápu. Ale dobrý, máme oříšky, máme olivy, pak tam jsou ještě gumový medvíci a ty jsme to odmítli. Ty jo, ale my jsme se nepodívali, kolik to stojí ani. No to nevadí. To už je v pohodě, to už je asi jedno. Tak teď tady jíme tohle a pijeme nealko. Už, když alko máme, ale pijeme nealko. To otočím, ale teď mi přišlo, že nevím, jestli chcete vidět můj obličej odlíčený. Jehle, tamhle zrcadla se vidím v tom. Nice. Zrcadle? A vidím až do předsíně odsuď. Ale tam jsou totiž dveře mezi tou předsíní a tou ložnicí. Nic, chtěla jsem říct, že ty si hláš něco v baru? No, že tady máme ještě flašku šampusu. A ty to chceš jako... To už nenačínej. Okay, nechám ji zatím tady. No zatím, zítra už určitě hrozně pít nebudu. No, v autě. Tak v Americe nesmí pít nikdo v autě. Ani spolujezdci. Nesmí, no. A já mám čištěný zuby, ti vado. Tak to znovu musím. Já jsem poctivá, já si musím čistit znovu. Nevím, co jsem chtěla mluvit. No, že pijeme alko a jíme teďkom tady ty oříšky, co tady máme, protože jsme si zapomněli koupit nějaký to, nějaký dobroty jako na pokoj, tak musíme tady z minibaru, co se dá. Možná, že dojde i na ty gumový medvídky. Řešíme tady chlapy. Zajímavý teďkom téma jsme nastolili. Tak ne, že bychom je neřešili předtím teda nikdy. Ale teď to řešíme takový to, dopodrobné takové otázky. Ne sexuální, my jste si nemysleli. Co?
Finanční, no. Jo, to bych můžeme nahádat, hodit do pléna. Jak to máte vy s financema? Jestli je vám nepříjemný, když nový partner, nebo i kamarádka, nová, nebo stará, kdokoliv, mluví o financích. Jestli vám jako to nepříjemný, anebo je vám to jedno. Ale jak to máte třeba ve vztahu? Ty vole, ty boží, to jsou pálivý, jak blázen. Jsi jako svině. Tak to je síla. Já jsem zvyklá ty pálivý oříšky z Lidlu a ten tohle nepálí takhle. Jsou a dobrý. A jestli třeba jako v novém vztahu, když partner jako zmíní peníze, a teď jako nemyslíme tak, jako že by řekl jako tohle zaplať, nemám na restauraci, aby jsme mě, no to nemyslím, ale jako když třeba mluví víc o penězích, jestli vám to přijde jako negativum, anebo se vám to přijde úplně normální, že prostě se mluví o penězích i jako v těch nových vztazích. Ale jako nic konkrétního, jako že by řekl, co ta večeře, kam jsem tě vzal, byla drahá. Nic, co by se vztahovala k vám, spíš jako, že třeba mluví o tom, kolik jako bere, kolik třeba platí nájem, že to je jako drahý nájem, dej, jako příklad, jo, teď nechci tady konkrétně nic říkat. Jo, jestli vám to přijde, že jako to je téma, o kterém by se jako lidi bavit neměli, jestli vám to přijde jako tabu, a jakmile ten partner třeba o tom mluví, tak vám přijde jako, že ty jo, on je asi na prachy nějak, jako teď mluví o penězích. A nebo jestli vám to přijde úplně jako běžný téma. Mají ty olivy s těma ančovičkama, mám hrozně ráda. No! Ne, ty se kolik stojí. Ty už jsi zjistila, kolik stojí? Ne. Tak to jdi zjistit. Tady není priceless nějaký. Je tam priceless určitě. A kde ty vole? V těch diskách, který možná bude. No nic jsme si jenom z minibaru, jsme si nic nevzali. Kromě? No kromě tady toho ne. Jo, ale šeho šampusu. Tady no to víš, že tam je, hele. Tady nic není. V deskách. 90. Možná jo, ale já si dám srandu, on to možná bude víc. Oříšky. Jeden kus 60. 60. Olivy 60. Tak 60 korun za... To se vyplatí. To se vyplatí za 120, na 50 gramů oliv. Ale jsme blbí, měli jsme si něco koupit, no. To jsme trošku podcenili, takže... To se vyplatí. Říkám, to jde i na ty gumový mervítky určitě. Takže jo, takže jdem spát. Já vám si popřeju dobrou noc. Kdybys měl ještě nějaký dobrý téma, který bychom s vámi znovu chtěli sdílet, já se ještě pozvu. Tak jdeme na snídani ráno. Není nám úplně jako nejlíp. No, koukej jedno. A jsem se hádal, kolik to patr. Ale no, zvládneme to. Není to tak hrozný. Jsem zvědavá, jaký to bude. Co tam bude mít? Třeba trošku sklidnit žaludek. My jdeme ze snídaně. Já jsem se teda moc dobře nevyspala, mě bylo hrozný vedro v noci. A furt jsem se potila, budila a prostě vůbec jsem nespala. Ale snídaně teda jsme byli spokojení se snídaně, to byla moc dobrá. No, hodně neskutečný, ale jsem dotočila video, tady ten haul z Primarku, takže mám docela radost. A je za 5 minut 10 a v 10 máme checkout, takže já teďkom rychle to tady uklidím zpátky sekře. To jsem točila i její haul, ona taky samozřejmě toho nakoupila hodně, takže budete se mít na to těšit, bude to fakt hodně věcí, které vám tam budu ukazovat. Těšte se na to. A to já nevím, za chvilku asi ukončím tenhle ten podcast. Tady ten vlog, no, nevím, co bych vám ještě řekla. Možná ještě něco, to ukončím nějak oficiálně nic. Mohla bych. To už se balíme rychle prostě, aby jsme to stihli vypadnout. Tak my už teda odjíždíme, tady ještě pohled na náš hotel, tady pohled na Lipno, včera to vidět nebylo moc, tak jsem to ještě natočila dneska. Zrovna si říkáme, že jako hezký, wellness měli hezký, bylo to hezký, ale obsluha teda nic moc. Byly takový, já byl vždy nepříjemný, ale rozhodně nepříjemný teda. Byly takový normální, no, mohli se trošku víc usmívat, ale jsme asi nároční a segra je trošku už z práce zdegenerovaná, ale já se taky myslím, že by si lidi měli víc usmívat a vypadalo to, že spíš otravujeme, no. Ale jinak jako, jsme si to užili, bylo to hrozně rychlý, příště musíme vynechat Primark a přijet rovnou sem. Já jsem ještě chtěla říct, že jsem byla na snídani
A no, já jsem se tam nadala takovou jako krásnou snídaní, měla jsem teda ty vločky, nebo jak se tomu říká, ty kaši. Ovesnou kaši, nějaký jako ovoce a měla jsem takový dortík a lívanec s marmeládou. A v půlce toho dortíku jsem řekla, nevím, co jsem řekla. Já vlastně držím dietu a ten dortík jsem odhodila. Odsunula jsem ho tak jako rychle. A už jsem ho nedojedla, já to úplně zapomněla, že jsem na dietě. Ale všechno jsem si to poctivě zapsala do té aplikace a není to tak hrozný. Úplně jsem se neutrhla z řetězu, jako docela to bylo v pohodě, takže... Tak jsem chtěla říct pro pobavení, jsem zapomněla, že jsem na dietě. No tak já se asi tady tím s váma rozloučím. Myslím, že nemá smysl tady jako... bejt díl. Nebo bejt něco ještě jako natáčet, protože už je... Už jdeme domů, tak to už ta cesta, to už asi nemusíte znovu slyšet, jak zpíváme. Takhle s krásnou tady scenérií se s váma teda loučím. Mějte se krásně a děkuju za zhlédnutí.